Dig Dug 2 Trouble in Paradise je hra na NES. Jsem zvědavý, jestli to bude podobný jako na hracím automatu. Má totiž odlišná hra než je jednička. Dám si to pro jednoho. No jo, vypadá to podobně. Tady odřezávám kusy toho ostrova. Můžu řezat jenom takhle. Ježišmarja. Já myslím, že tam nejde spadnout, když už je to děravý. To asi nejde, ale zrovna jsem byl na tom padajícím kusu asi. To musím vyzkoušet. Když takhle polezu úplně na kraj. A nebo tady. No, tak nemůžu. Dobrý. Já to můžu řezat jenom, když jsem tady na tom špalku. Jako jinde řezat nemůžu, tak proč můžu řezat takhle jako za jízdy, když nemůžu? Ježíš, ono to upadlo tamhle, já žiju, já jsem se, že jsem mrtvej. Já to nějak nechápu, ono to padá, když to není uřízlý úplně. No a teď to, jako kde mám řezat? On mě osmahnul. No tak nějak to neumím teda. Jedem znova. Já jsem úplně zapomněl, že mám zabíjet, já jsem myslel, že mám všechny zaříznout, jo. To řezání ani nemusím dělat, to prostě všechny takhle zabiju a je klid. Za to je asi víc bodů, kdybych je potopil. No, to bylo. No, já tohle chci zaříznout. Jo, dobrý, žiju. On tam vždycky strčí nohu, málem umře. Tebe nafouknu. Tam je nějaká houba. Co bych to sebral? Už to nestíhám. Ne. To vždycky nějak celý se urve. Ježiši Maria, ne. Proč já to řežu, když to neumím? Mám je prostě normálně zabít a hotovo. Když ono mě to láká. No je to. Ještě bych to... Ke konci jsem to mohl ještě odpálit, to by mě určitě už nezabilo. Nezabít. Proč to dělám? Já to chci ale dělat, protože je to zábavný. Kdybych jenom zabíjel obyčejně, tak se to nestane. Když já tady takhle uříznu nahoru, jak to, že to padá? Ne, já si to i pro zábavu jen tak bezpečně uříznu a zabiju se. A teď mělo spadnout to jenom na levu? Ono to padá nějak úplně divně. Moment, má to pauzu. Pauza. Takže já tady něco uříznu. Teď by mělo spadnout to dole. No a teď to teď spadlo normálně. Jak bych to čekal? No, to padá dobře. Co mi tady nefunguje? Bych potřeboval vrátit čas a vidět, jak to tam vypadalo, že to takhle všechno spadlo. A oni jsou blbí, oni asi nemůžou chodit přes ty praskliny. Takže když tady nebudu dělat tady ty opičárny nejzábavnější a budu jenom zabíjet, tak by to mělo být v pohodě. Jenže jako když dostanu šanci odpálit půl ostrova, tak to neudolám. No třeba tady. Oni si toto. Nejdřív si seberu houbu. No. To
třetí kolo, pak jsem byl ještě ve čtvrtém a pak bylo po mně. Takže žádný, ale jo, ještě si tady něco uříznu, tak. Teď už ne. Už neblbnout, ono to stejně asi spadne vždycky tam, kde nechci. Když počkat, bych tohle takhle. Tak. Možná vždycky padá ten menší kus. Kolo 4. No, nechte mě, nechte mě, nechte mě. Ježišmarja, tak to prostě nevykalkuluju, co upadne. Pořád se mi zdá, že to je nějaký divný, že to nepadá jenom vždycky, když je to úplně odříznutý. Ale možná to jenom nevidím. Pátý kolo. No, proč je to tak? Nebudu to dělat. Kde bych to mohl odříznout? Tam jsem nechtěl se na druhou stranu. Jaj. Sakra. To není dobrý, to není dobrý, to není dobrý. Já žiju. Musím někoho zabít, já jsem ho jenom nafouk. No, teď už to bude dobrý. No zatím mi to přijde jednodušší. I kdybych tady vůbec nemohl odřezávat ty ostrovy, tak jednodušší než jednička. Šestý kolo. Takže oni budou chtít, abych to odřezával, já už to vidím. Tohle odříznu, tak co spadne. Radši to nebudu zkoušet. A teď už bych si to mohl dovolit. A nic, jo. Sedmý, sakra kolik. Jo, takhle. Já myslel, že je to svět jedna, on je to player jedna. No, tak to tam bude milion kol. No, akorát, že když to nebudu odřezávat, tak oni se dost dlouho nafukujou, takže... Opačíc, asi nebudu stíhat. Co ne. To je dobrý. Jo, ale ono je to dobrý použít i když to neodříznu úplně, že ono je to zpomalý, oni přes to nemůžou chodit. Jak to, že šel přes ten bobek? Tady nemůžeš. To je parchant, on mě hryz do nohy. To byl podvod. Jsem věřil tomu, že musí ještě nahoru a on nemusel. Teď už ale máte smůlu, teď jsem tady připravený. Tak já mám 0 životů, ale to je blbý. Osmý kolo. Já to tady budu nařezávat a pak si spletu tlačítka. Vidíme, jak to dopadne. Jsem to zničil. Ne, nechci. Zabíjej, teď jsem si právě splet tlačítka, ale jinak bezpečnější než v obráceně. Jsem tady vlastně v bezpečí, jo? Oni kdyby to chtěli přelíst, tak museli líst hrozně pomalu, takže to je výhoda pro mě. Devátý kolo. To je zajímavý. No, sakra. Kdybych si nesplet tlačítka, tak jsem to odříznul dřív a tenhle ten mě nezabil. Devátým jsem byl. To je blbý. Já jsem se chtěl rozhodnout, že nebudu nic odřezávat, ale ono je to potřeba. To bych si musel otočit tlačítka. Počkat. No, to bych chtělo. Já mám si otočit. Jak se to... Jo, to je... Dá se to tady? Dá. Takže já si otočím tlačítka.
abych střílel prvním, nafukoval. Tohle bude co? Tohle bude X. Dokud to nemám ještě úplně zažitý obráceně. Tak teď jsem na to zvědavý, to bude úplně perfektně. Byla rychlost. Zabiju. Doprčic. To jsem nechtěl, jsem chtěl řezat na druhou stranu. Třeba bych měl nějaký bonus, kdybych všechny utopil. Ježišmarja. To není dobrý. Ne, tady prostě to je hra, která člověka láká, aby páchal sebevraždy. Ten blbec se neotočí. Já držím doprava a mačkám a on furt fouká dolů, protože se nedokáže otočit, když držím na stranu. Nejdřív se musím otočit a pak tom začít foukat. No, teď jsou dva v sobě, ty mě zabijou. No, to říkám, už to jen dopředu, přesně, co se stane. No, to byl jen takový pokus. Rychle, nemůžu čekat, než tam dojede nějaký obraz. Tak jdu řezat. Protože jinak by to bylo moc jednoduchý. Jedním řízem se mi všechny sejmou. Takhle se to dělá. Tohle bude horší. Tak tě utopím za trest. Tebe taky. Všechny jsem utopil. 10 000 po... To nebyl 10. No byl. Ne, to byl 1000 jenom bonus. To je trapný. Jdeme řezat. Jediná věc, kterou jsem nechtěl dělat, tak ji teďka budu dělat furt a teďka na tom zařvu. Kam jde? Se chtěl utopit, tohle si ještě vemu, než tě zabiju. Tak. Co jsem mohl ještě zaříznout. Mě zajímalo, když už jsou všichni mrtví, jestli ještě můžu umřít. Skoro řekl, jsem si myslel, že ne, ale teďka už si začínám myslet, že jo. Dolů, dolů, dolů. Dobrý, zvládl jsem to. Neblbnout. No, tady v tom ovládání mám tenhle ten jediný problém, že když střílím na jednu stranu, tak potom musím přestat střílet, otočit se a začít střílet na novou stranu. Jinak se neotočí prostě. Jo, tohle je tenhle ten komplikovaný. Proč je tady to řezání, to nevím. To mohu takhle. Tak odříznout. No, tady bych to odříznul, tak tam asi nezůstanu. Radši nebudu blbnout. A normálně zabiju a bude klid. Jaj! Doufám, že to není na čas. Ale furt si myslím, že to je jednodušší než ten první díl. Šestý kolo a ještě jsem neumřel. To musím honem napravit. Tamhle toho odříznu vpravo dole. A jich moc nebylo teda. To mělo být těžký. Sedmý kolo. 8, 9, 10. A překonám se. Ježiš, to je tohle. Tady musím řezat, abych tam dělal ty překážky. A nebo co kdybych se na ně úplně vykašlal? Tak umřu. Ono mi to vlezlo doleva. Já jsem chtěl přes ten pruh nahoru. Dobře,
jde? Po mně normálně dí, jo. Ale nekomplikuj to. No tady jsem chtěl takhle nahoru. Ne, nebudu to tady zkoušet. Ježíš, oni jsou tři. No, teď nevíte, co dělat, co? Teď jsem si to uříz pod nohama, no, to byla pěkná blbost. Ale to, jsem dostal život asi. Nějaký zvuky divný se děli. Mám dva životy. Osmý kolo. Nějaký rozsáhlý. Trošku to tady ořežu, aby měli víc práce s chozením. Jsem se k němu schoval. Když si tady vytvořím takovýhle domeček, tak je to celkem bezpečný. No, jsem se odsaď nehnul, ale to, paráda. Bych chtěl akle vždycky. Devátý kolo. Tři životy? Ne, dva. Jak to, že jsem měl tři? Uau. Pryč. To potřebuji odříznout taky. Tak. Hehehehe. Teď mám dva životy nahoře. A teď mám tři. Chyba ve hře. Musí to opravit ještě. Budu řezat. Vytvořím si tady domeček. To jsem asi překomplikoval tohle trošku a... Měl jsem zůstat dole. Desátý kolo a už jsem se překonal. Nahoru les, proboha. To není dobrý. Co tady mám dělat? Já už vím. Já se mám nalákat a pak to celý odříznout. To jsem si měl nějak připravit. Protože vykuchat je takhle ručně, to je... Já jsem chtěl dolů řezat, ne tam, pane bože. Kam jsem? Já jsem spadl do vody? Nebo? Já jsem prostě někam vymizel. Ani do vody jsem nespadl. Jsem dával nahoru, ne nikam doleva. To byla rychlost teda, no. Desátý kolo jenom. Ale to vypadá těžce, to asi nepřekonám. Oni běžejí moc rychle. Tohle je zajímavé, já to odstartuju a čeká to na zmáčknutí. Pak to teprve odstartuje skutečně. Jedno říznutí a je to, to byl hodně nestabilní ostrov teda. Jsem zapomněl, že padá ten menší kus. Jsem si říkal, to odříznu, ono to odpadne a já zůstanu uprostřed. No. Nic. Mohl jsem ho zabít, neudělal jsem to. Tak rovnou můžu spáchat sebevraždu. Nebudu páchat sebevraždu. Teď se dostanu do 11. Když mě tady neruší žádný životy, tak mám klid. Když ono to chodí tak divně po těch kostičkách, to mě tam dělá problém. Ono se chodí po šachovnici, ale není to vidět ta šachovnice. Takže vždycky, když jsem někde mimo a jdu jedním směrem, tak ono mi to jako zarovná do toho úseku. Ale třeba mě to zarovná zrovna tam, kam já nechci. Jabko, no. Pět nepřátel, dva dráčci, tohle nemám rád. Nevím, proč se tohle má řezat. Jsem si to ustřel pod nohama všechno. To jsem neměl. To tam nebylo na to, abych to schazoval. Možná, abych je tam nalákal a potom to schodil. Je komplikovaný.
Teďka musím zmáčknout ještě. Tak, teďka jednou říznu a je to. No teď to jsem dostal 10 tisíc. Asi když je zabiju najednou, ale když je všechny utopím, tak dostanu jenom 1000. Ale ne najednou. Dám to ručně. No tady třeba je jeden průchod takhle dolů a nemůžu jít prostě kousek do strany. By nějak trošku naznačený, abych to viděl vždycky. Aby mi to neujíždilo, kam nechci. Ono to nevrtá, když to zrovna padá někde. Tak všechny jsem uřezal. Hle. Tři draci. Ne, tohle nebudu řezat, to už známe, že by to dopadlo blbě. No, jsem tady zase zarovnaný takhle blbě. Tady třeba člověk nevypočítá, který ten ostrov, která ta půlka by spadla, protože je to tak přibližně na stejno, nebo možná úplně na stejno. Tou velikostí. No, tady podle mě bych je měl nalákat sem, pak to přeběhnout a uříznout. Zase něco vymýšlím, to bude znamenat moji smrt. Teďka takhle přeběhnu a sejmuje. On tady jeden zůstal ještě. No to nevadí, to už sejmu takhle. Život, jo. 30 tisíc. Mám 3 životy, 4. se tam neukazuje. A teď mám 4. A tady to ukazuje jenom 3. Další chyba. Tenhle level nechápu, že je tak jednoduchý. Tenhle bude horší. 7 nepřátel. 7. kolo. Jo, to je tenhle blbý, který tady musím sám si vyvrtat všechno. Snad trošku v bezpečí. Pryč. Ježíš, on mě vožehne, když tady koukám, kudy bych zdrhnul. Tak mě vožehne skrz zeď. No, zase se to zarovnalo jinam, než jsem chtěl. Co ty tady? No, jakmile se to tady nařeže, tak už to jde. Pokud mě někdo neopálí přes zeď teda. 3 životy. A tady mám 2, no tak já nevím, asi teď mám 2, no když jich mím. On naschval uhne. Ne, pryč, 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 já jdu úplně pryč. Tak, domeček, ty budeš foukat. A vy všichni půjdete na porážku, jdete blbě na porážku. Kdo vás to učil? Tak. Ne, jsem chtěl na druhou stranu. Kruci, kruci, kruci. Jsi tady zaseklej, tak umřeš. Ze zdola nahoru snad nemůže foukat, ještě to teda jsem neviděl. Počítám s tím, věřím mu. No. 8. kolo. 9. kolo. 8 nepřátel. 4 draci. Jo, to je tohleto.
Děluj, ono to nevrtá, když to padá, pane bože, tak hezky jsem to měl stihnutý. No, takhle bych to odřízl oboje. Já tam řežu a ono nic. Život zbytečně úplně pryč. Ježiš, to je tolik nepřátel, do tolika ani neumím počítat. A to je tohle zase. No. To nejde vykalkulovat, jak to mám udělat. Jsem to byl jednoho, jo. To je dost. Když odpálím tohle. Uprči, co jsem nechtěl takhle. No tak to je po mně. To je po mně. S bohem. Ani se neotočí, že bych ho ještě napích. Ne? Co bude střílet dopředu? Po konec. No, já se dál nedostanu. Tenhle level je zabijácký. Ještě jednou to zkusím. Musím si pamatovat, že nejde řezat, když... No, nejde řezat až teď, až to dopadá prostě. To mě rozhodilo a pak už jsem to nedohnal. Tak, hotovo. Nebude to horší. Čtvrtý kolo, ještě jednou tolik a jsem přibližně tam, kde začnou problémy. Tak tebe odříznu. Proč to dělám? Proč to dělám, když je tam poslední blbej nepřítel, který ho stačí zabít, já ho tady musím odřezávat. A zabiju sebe. Úplně zbytečně ztracený život, úplně totálně, ale ono mi to nepomůže, protože i když měl 100 životů v tom levelu, kde umírám, kam jsem se dostal nejdál, tak tam mi to nepomůže, já nestihnu zabít ani jedno nepřítele, když už je to tam podělaný. Čeká, abych mohl taky někoho takhle zabít, nemusím tady všechny chytat do pasti. Ne! No, ani odřizávat nemusím, jak tak na to koukám, ale stejně to udělám. Jo, tohle je ten primitivní level. Když ho takhle prasknu, tak je za 2 kila, a když ho pošlu s ostrovem do vody, tak za litr. No, tak to by bylo. Tohle je takový úplně zbytečný level. 7. 3 draci, to bude horší. Co to tady zkouší za taktiku na mě? Teď jsem to tady zablokoval snad. Ne, to už jsem udělal blbě. Nechte mě, nechte mě! Oni mě nenechali. Zbytečně jsem to zkomplikoval až moc. Kolik mám životů, tady asi nevidím, že jo, 1. On uhne. Tady to nemám nařezaný. Zase ten blbec, já ho nikdy nevidím, protože koukám jinam. To snad není pravda, ale je dobrý, že když opakuju ten level, tak už je načatej přesně tak, no, jako dobrý. A hlavně tam není tolik nepřátel, je tam jenom ten zbytek. Ale když je to blbě načatý ten level, tak je to blbý, protože už to třeba nejde.
Já chci odříznout. Tak, odříz jsem ho. No, nula životů. Tady mám jeden, tady mám nula. Nevím, jak to ukazuje divně. Jo, tady jsem si vytvořil ten domeček minule, přece nějak. Už nevím, jak to bylo, ale teďka je to úplně jinak. A tamhle drak, musím na ní dávat bacha. Pryč, mi to nevadí, to tady mám vyřešený, že jo. Asi vás pošlu pryč. Ale jsem poslal i sebe. Mělo být všechno, jo. 8 nepřátel, no 0 životů a 9. level. Jo, to je tohle. Teď jsem se tam zasek na vodě zase a nemohl jsem, já jsem chtěl jít dolů. Oni by šli za mnou a pak bych to přelez nahoru a krásně bych žil. No, kdyby to udělalo to, co jsem chtěl, tak by to bylo v pohodě. Tak a teďka. Opravdu řezat jenom, když je to nutný. Ne, když se jim chci smát. Říkám, když je to nutný. Tohle je nutný. Není. No, a jak to hned jde? Druhý level a ještě jsem neumřel. Ne, já nevěděl, že to bude padat. Já jsem si chtěl jenom tak říznout. Čtvrtý kolo to bude to jednoduchý? Ne, nebude. Až pátý bude jednoduchý. Asi. To takhle rychle vyřeším. Radši jdu do bezpečí. Možná by se to dalo naučit, jestli oni chodí furt stejně, tak prostě kam, kdy mám zatočit, abych je takhle krásně sejmul. Sakra, už jsem asi nad zatím levným, lehkým levelem byl, ne? Nebo nebyl? Přijde, že nebyl, ale furt tady není. Já jsem chtěl prostě zatočit jenom doleva a sejmout ho, ale ono mi to takhle populeze, že mi to zhatí všechny plány. Třeba teď chci jít doleva a jde to, protože jsem zrovna na té ulici, no, která není vidět. Teď to je. Lehký level. To se většinou stává, takže mi přijde úplně strašně lehký ten level. A potom z nějakého důvodu se stane úplně nejtěžší a vždycky v něm umírám. A doufám, že to nebude případ této hry. Sedmý. Zatím všechno jde perfektně. Ještě nemám život. No, teď tady budou komplikace. Tak, jednoho parchanta jsem sejmul. Jajajajajajaj. Lezu moc nahoru, to není dobrý. To jsem nechtěl. Dobrý, jsem v bezpečí trošku asi, možná. Někoho bych potřeboval nutně zabít. Tohle už snad přežiju, ne? Co tyhle nevědějí, co tady dělat. Oni jsou tři. Jsou tam zmatený a zaseklí. A mrtví. Osmý level. Pomalu se mám začít bát. Jo, to je tenhle s tím domečkem. Co si tady mám vyrobit? To bylo nějak takhle. Takhle. Akorát, že já jsem mimo dům. Já nejsem doma teďka. Já jsem chtěl jít domů. Draka zabiju.
Teď to mělo trvat díl, než to přeleze, pro boha. Oni tady jsou nekompromisní, jakmile se dotkne jeden pixel s nepřítelem mě, tak je poměr. Pevní. Už tam foukej, mě to jedno, zatím všechny pozabijím a pak ti vemu ze spoda. A jak jsem řekl, tak se stalo. Ještě žije někdo někde. Já mám málo bodů, abych potřeboval další život, nutně. No, 9 nepřátel, 9. level. Teda 8 nepřátel, 9. level. Teď se snad povede to, co chci udělat. Ne, zase mi to jelo do té ulice. Chtěl bych to tam mohl odříznout. Ale oni jsou blbí a nejdou po mně, takže žádný řezání, když není nutný. Tak. A 10. level, a tady skončím. Jsem dostal život. To je blbý, 3, 6, 9 nepřátel, no to. Nedopadne dobře. Je? Já jsem to udělal omylem. Já jsem chtěl řezat doleva. No, jak je to jednoduchý, no. 11. level, překonal jsem se. Tady je hodně prasklin, takže to je dobrý. Musím dávat bacha, aby mě něco nevožehlo ze strany. Dobiju ho. Chce mě ožehnout ze strany, já ho vidím. Rychle někam do bezpečí, do dálky. Já myslel. Myslel jsem, že to stihnu a napíchnu toho druhýho, než mě kuchne. Ne, teď už myslet nebudu. Ježišimaria. Ne. Já jsem něco odříz. Křípli, toto jsem přesně takhle plánoval. Ale to. Tak jsem ve 12. 86 tisíc, kde jsem to vzal? Vím, že jsem dobrý. A někdy se překvapuju sám sebe. Ne. No, aspoň jedno se mohl zapíchnout, a on mě ještě usmaží. Odříznu, to jsem chtěl totiž udělat takhle. Proč tu hadici nevytáh? Já jsem ještě počkal, aby ji vytáhl a napíchnul jsem toho druhýho a mohl jsem ho přeběhnout. Ne, on měl zapíchnutýho furt. Nejdu tam. Odříznu. On tu hadici nevytahuje. On jak ji jednou zapíchne do toho nepřítele, tak potom musím hodinu čekat, než ji vytáhne. Já už jsem přestal střílet a utíkal jsem nahoru, ale on tam čuměl a nechal se zabít tím, co lesk skrz zeď. No. No, tak to bylo všechno, tohle asi už jen tak nepřekonám. Teda. No. Tak je to naštěstí podobná hra, nebo vlastně úplně stejná, až na tu asi horší grafiku, než na automatech. Ale je to tenhle ten princip odřezávání těch ostrovů, což je super. Ale jako nestíhám to vypočítat, kde to upadne dřív. A kolikrát to uříznu úplně jinak, než chci. Takže radši jsem se snažil to nedělat. Ale kolikrát to pomůže a někde je to i nutný. Jako třeba v tom levelu, který jsem nemohl pořád překonat. Tak když jsem si je tam nalákal na jednu stranu a pak to omylem uříz se všema, tak bylo po nich. Ale v té rychlosti, když se dostane člověk do toho levelu takhle poprvé, tak rychle to vymyslet, co a jak udělat. To je komplikovaný. A navíc ten drak ještě fouká přes ty zdi, takže já si myslím někde, že ty praskliny konečně mám udělaný tak, aby mě nikdo nemohl překvapit a najednou mě profoukne někdo ze strany. No ale to chce koukat kolem sebe. No. Co to je za demo, tohle to zase, tam jde někam do zdi. A je podle mě zábavnější než ta jednička, i když jednička je dost odlišná, takže bych to řekl, že jsou to spíš úplně jiný hry, jen jako těžko říct, no. Jinak zpracovaný. No. Je to vlastně to samý téma, ale úplně jinak pojatý. Tady se taky nafukujou. A přijde mi tady, že člověk může být víc v bezpečí, protože když tady jsou ty praskliny, tak oni přesto skoro nelezou. A nebo hrozně pomalu. Takže člověk se může schovat. Ale v té jedničce, tam se jako nikam neschovám. A ještě tam chodili vždycky rychlejš a rychlejš v těch dalších levelech. Takže mě dohnali, že jim nešlo ani utíct.
Tady teda nevím, jestli chodí rychlejš, tak jim nikdy nešlo utíct. Když jich je víc v jednom a to se potom musí utíct přes tu zeď, protože jinak zapíchnu jednu a ty ostatní jdou dál. No ale škoda, že to ovládání není víc akční. Prostě já bych to udělal tak, že když prostě někoho nafukuju a teď potřebuji rychle zdrhnout do strany, tak jakmile dám do strany, tak okamžitě přestanu ho nafukovat a jdu do strany. Ale tady ne, tady prostě musím počkat, až on za, já nevím, půl sekundy to pustí sám a potom teprve můžu jít. No to už je dávno pozdě třeba. Stejně tak to zarovnávání do té šachovnice, že si tady nemůžu chodit volně, jak chci. Což jako ono to má plusy i minusy. Kdybych si chodil volně, tak pak znamená, že když proti mě někdo půjde, tak já ho třeba o pixel netrefím. Takhle ho trefím vždycky, když jde proti mě přímo. Ale zase mě to vždycky svádí na tu šachovnici. No. Takže když já jsem někde, a není to tady vyznačený, kdyby to bylo aspoň tak nějak jako naznačený, kde ty cesty jsou, tak bych se na to mohl připravit, ale někdy prostě člověk neví, jestli je tam uprostřed jedna cesta nebo ještě dvě. A chce třeba jenom zatočit do strany a začít ho zabíjet a ono ho to zavede úplně na tu jinou cestu, kam vůbec nechtěl a kde nikdo není. Teď to tak trošku komplikuje. No ale jinak dobrá hra, bych řekl. Takže super, já to vypínám a půjdu losovat hru na příště. Tady ji odmažu. Minule jsem vylosoval Dig Daga jedničku. Ale jak jsem správně si vzpomněl, tak to už jsem hrál, tak jsem teďka zařadil místo jedničky dvojku. Odečtu posílení platform. To je doba. A vylosuju platformu, ze které budu něco losovat. Takže příště to bude co? Ještě to bude NES, protože tady všude samej NES na tom kole. Aby to bylo jistý, ještě úplně přesně mezi tím, abych nevěděl, jestli NES nebo NES, no, tak teď nevím. Takže další NESovina. A to bude... Doufám, že zase není nějaká hra, kterou jsem vylosoval někdy a zapomněl vymazat ze seznamu. Pizza Pop. Tak to neznám. To jsem ještě nehrál. Tak to budu hrát. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat odznak tady pod kameru. S vaší přezdívkou, vybrat si platformu, kterou posílíte, ta se bude častěji losovat. Nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude nanesu Pizza Pop. To bude nějaká připálená pizza, ne? To bude... No, mohlo by to být něco logického. No, spíš bych to udělal na nějakou plošinovku. Ale vůbec nevím. Takže netuším. Uvidíme.